Sebevraždu upálením spáchal v úterý 25. února mezi 13. hodinou a 30. minutou až 13. hodinou a 45. minutou v Praze na Václavském náměstí číslo 38 mladý člověk. Jde údajně na základě doličných předmětů nalezených na místě sebevraždy o JZ, středoškoláka ze Šumperska. Případ Jana Zajíce je úzce svázán s případem Jana Palacha, nejznámější živou pochodní v sovětském bloku. On se, bratr, zúčastnil té hladovky studentů po smrti Jana Palacha před tím jeho pohřbem a tak to jako asi to hodně prožíval. Byl možná taky trošku ovlivněný tou dobou a těmi emocemi, ale zase bych chtěl zdůraznit, že měl necelých 18 let a že v té době ten národní proces byl takový velmi silný a velmi emotivní a to na něho zřejmě asi velmi silně zapůsobilo. On tenkrát velice rychle dospěl. Jo, on tenkrát z toho 17-letého kluka najednou začal nosit domů takové knihy, jako byla třeba Jak chutná moc od Mňačka. Jo, začal číst prostě věci, které nikdy předtím nečet. A najednou on se začal tak jako hodně občansky a politicky projevovat. Během měsíce nakonec uzrálo jeho rozhodnutí, že bude čin Jana Palacha následovat. Nebyl nikdo, kdo by splnil to, co ten Jan Palach ve svých známých dopisech, které podepsal jako pochodeň číslo 1, zdůrazňoval. To znamená, když nebudou splněny mé požadavky, to znamená zrušení cenzury a zákaz rozšiřování okupační tiskoviny zprávy, tak se zapálí další. Po té Palachově smrti se celkem, kromě protestů mezinárodních a jako občanských, se vlastně nic nestalo a myslím si, že ti lidi začínali upadat zase do takové letargie a takového toho tradičního smíření se s tím. A ten Honza, on měl pocit, že když se ještě jednou něco takového stane, takže se ti lidi musí probudit, že prostě to nemůže zůstat tak, že když ještě někdo něco takového hrozného udělá, takže se prostě ta vlna vzedme. Maminko, tatínku, bratře, sestřičko. Až budete číst tento dopis, budu buď už mrtev, nebo velmi blízko smrti. Vím, jak velmi vážnou ránu vám svým činem způsobím, ale nezlobte se na mne. On se chtěl zapálit 1. března, nakonec se rozhodl využít vlastně to symbolické datum 25. února. To byl den výročí uchopení moci komunistickou stranou, ale současně to byl také měsíc vlastně od pohřbu Jana Palacha. On zajezdil do Šumperka do školy a vždycky na sobotu neděli přijel domů. Maminka uvařila a dala mu oběd dřív a já jsem ho šla doprovodit vždycky na nádraží. A já jsem potom z toho nádraží jsem šla do kostela a když jsem se s ním loučila, tak on mi říkal, prosím tě, modli se za mě. Chtěl tedy zopakovat ten čin na tom samém místě, jako to učinil Jan Palach. Nakonec vlastně si vybral místo, které je v pravé části Václavského náměstí průchod a podle všeho tam se tedy zapálil. Ovšem místo, aby vyběhl na Václavské náměstí, tak vlastně vyběhl na mezipatro, kde spadl a v podstatě na místě byl mrtvý. On vlastně se nezapálil veřejně, nedokázal doběhnout na to Václavské náměstí, nikdo vlastně ten čin neviděl. Pohřeb, ať mám v Praze, kvůli lidem, bude jich most více přijet. Bude to manifestace světu. Maminka se zhroutila, takže
všichni známí kolem dokola se snažili zorganizovat pohřeb. Přestože si přál, aby byl pohřben v Praze, aby se ten pohřeb odehrál v Praze, aby vlastně byl celonárodní manifestací podobně, tak jako zažil pohřeb Jana Palacha, o kterém dokonce složil jednu ze svých básní, tak rodiče po nátlaku nakonec souhlasili s tím, že pohřeb bude v Rodišti. Ta doba utajování a zkreslování už začínala nabírat obrátky. Potom ten čin Jana Palacha, ten jeho protest se ještě tak jako dost silně medializoval i ve světě, ale v případě našeho bratra už byl velmi silný tlak i na mne a na otce, aby ten pohřeb nebyl v Praze, aby se konal tady někde mimo. Snažili se to za každou cenu vytlačit a potlačit a utajit. Pohřeb byl tady ve Vítkově, přijelo na něho hrozně moc lidí. Přijela celá škola, všichni ze Šumperka, přijeli lidi z Prahy, protože ještě pořád tam byli lidi, kteří s tím Honzou byli na té hladovce, takže se to vidělo. Nesmíte se nikdy smířit s nespravedlností, ať už je jakákoliv. Moje smrt vás k tomu zavazuje. On o tom činu veřejně mluvil, dokonce o něm věděla celá řada spolužáků, věděli dokonce o něm i někteří vyučující. Já jsem to slyšela až hodně později. A měla jsem pocit, že všichni věděli, že se něco stane a nikdo s tím nic neudělal. Musím říct za sebe a za rodinu, že jsme to neschvalovali a že bychom nikdy se s tím nestotožnili. Mysleli jsme si, že to neměl dělat. Znám cenu života a vím, že je to to nejvyšší. Ale já hodně chci pro vás, pro všechny a proto musím hodně platit. Ti mladí lidi vždycky, když něčemu věří, tak tomu věří maximálně. Pro tu svou víru jsou schopni udělat všecko. A já, když jsem potom slyšela ty rozhovory z toho Šumperka, tak jsem měla pocit, že všichni čekali, udělá to, neudělá to. Do dneška nechápu, že nikdo nezavolal rodině. Že nikdo neřekl, přijďte si pro něj a zachraňte ho. To do dneška nepochopím. Jako matka to nepochopím. Generace těch přitakávačů režimu a těch přisluhovačů, která je vždycky a v naší zemi je tradiční, tak přestala ty rodiče třeba nebo nás zdravit a začali se nám vyhýbat a dávali, okázala najevu, že s námi nic nemají a že to odsuzují. Ale zase na druhé straně byli lidé, kteří spíš dávali najevu solidaritu a tak jako účast a snažili se pomáhat. Takže se ty charaktery lidí ukazovaly tak jako celkem čistě a jasně. Maminku vyhodili z práce. Ta to hrozně těžce nesla, protože ona byla učitelka a byla zvyklá mít kolem sebe mladé lidi. Já jsem byl v roce ještě 69, ještě než za Husáka zavřeli hranice, jsem byl na jazykovém kurzu ve Velké Británii a přivezl jsem si o tu takovou igelitovou tašku s anglickou vlajkou a tu jsem měl na koleji, na pokoji viset, jako takový artefakt. A někdo to udal a řekl, že je to prvomájová provokace a já jsem byl pozván najednou zcela nečekaně k kárné komisi fakulty a prostě, že jsem provokoval a že chtěli mě vyhodit ze školy, no, tak vypadalo to docela vážně. Tak mě potom zachránil jeden z profesorů, starý pán, který jediný v té komisi kárné byl nestraníkem. No a on řekl, že to teda nepodepíše, protože vlajka je státní symbol a to není provokace.
mně bylo řečeno, že není v zájmu naší socialistické Československé republiky, abych já studovala vysokou školu. Zákaz studia na všech vysokých školách včera. Rozhodli se rodiče, že pošlou protest proti tomu, že pošlou dopis panu Husákovi, kde se odvolávali na to, že jsem vlastně nikomu nic neudělala a že jenom proto, že se jmenuju, jak se jmenuju a jsem sestra či jsem, takže se mi zakázalo studium. Ale bohužel jsme nikdy odpověď od pana Husáka nedostali. Vím, jak velmi vážnou ránu vám svým činem způsobím, ale nezlobte se na mne. Žel bohu, nejsme na světě jenom sami. Nedělám to proto, že by mne omrzel život, ale právě proto, že si ho až příliš vážím. On byl možná víc než ti ostatní kluci, byl takový pravdomluvný a tak jako idealista, a taky to odpovídalo jeho věku. Když tomu věřil on, tak jsem tomu věřila i já. Jenomže pak už s tím nemůžete nic dělat, tomu nemůžete zabránit a musíte se s tím pouze vyrovnat. To nic jiného nezbývá. No. Jestli nechcete, aby vás to úplně zničilo, tak musíte nějak to přestoupit a překročit a jít dál. Že? Já jsem nikdy nemohla odsoudit to, co udělal, protože jsem cítila stejně. Ale já bych v životě nenašla odvahu něco takového udělat. Nenechte ze mne udělat blázna. Pozdravujte kluky, řeku a les. S Bohem a odpusťte, Honza.